Ahoj vám, milé sestry, milí bratři, přátelé. Vítejte na dnešní bohoslužbě. A na úvod bych přečetl text z listu Filipským z 2. kapitoly 1. až 11. verš. Můžeme k tomu postat, prosím. Je-li v Kristu nějaké povzbuzení, nějaké potěšení lásky, nějaké společenství ducha, nějaký soucit a milosrdenství, pak mi prosím udělejte radost, mějte ke všem stejný ohled, stejnou lásku, jednu duši, jednu mysl. Nikdy se nedejte vé soupeřivostí nebo ješitností, ale raději žijte v pokoře, važte si druhých víc než sebe. Ať si každý nehledí jen sebe, ale také druhých. Smýšlejte tak, jak smýšlel Kristus Ježíš. Ačkoliv sdílel Boží podstatu, na své rovnosti s ní netrval. Místo toho se vzdal sám sebe, přijal podstatu služebníka. Vzal na sebe lidskou podobu. Ocitl se v těle jako člověk, ponížil se a byl poslušný, a to až k smrti na kříži. Proto je Bůh povýšil na ne všechno jméno, nad každé jméno mu daroval, aby před jménem Ježíš kleklo každé koleno na nebi, na zemi i pod zemí a každý jazyk, aby ke slávě Boží, Boha, ke slávě Boha Otce vyznal, že Ježíš Kristus je Pán. Pane Bože, děkujeme ti za dnešní den, děkujeme ti, že jsme se zde mohli sejít u tvého slova a děkujeme ti za tvého syna Ježíše, který svým životem a svou láskou k nám ukazoval na tebe. Děkujeme, že jsme v tvých dobrých rukou, že zakoušíme tvou lásku a milost a milosrdenství. A dej nám, prosím, abychom byli poslušní tebe, tvého slova, abychom následovali tvého syna Ježíše a aby byl v našich životech, abychom žili jako on, když byl zde na zemi. Prosím také za tu situaci na Ukrajině, aby se tam oslavil svou silou a ukázal, kdo je pánem nad vším. Také prosím za naše nemocné, aby si byl s nimi a posiloval je v jejich nemoci a mohli tak pocitovat tvoji blízkost a lásku. Zvlášť myslíme na Janu Kopovou, na Ivu Žáčkovou, bratra Paláta a maminku Františka Vranče. Prosím, požehnej nám dnešní tuto neděli a buď uprostřed nás. Amen.
Těžce nemocný, že nakonec přestal dýchat. Co proti mě máš, boží muži? Vyčetl Eliášovi. To jsi mi přišel připomenout můj hřích a zabít mi syna? Podej mi svého syna, řekl mi. Vzali ho z náruče, vynesl ho do horní místnosti, kde bydlel, a položil ho na své lůžko. Pak volal Hospodinu. Hospodine, bože můj, to budeš i s tou vdovou, u které bydlím, nakládat jako tak zlé? To jí chceš zabít syna? Potom se třikrát za sebou položil na chlapce a volal Hospodinu. Prosím, Hospodine, bože můj, ať se do toho dítěte vrátí duše. A Hospodin Eliáše vyslyšel. Do chlapce se vrátila duše a on ožil. Eliáš ho vzal, snesl ho z horní místnosti dolů do domu a předal ho matce. Podívej se, tvůj syn žije, řekl jí.
teď vím, že jsi Boží muž, odpověděla žena Eliášovi. Opravdu máš v ústech slovo Hospodina. Děkuju za ten text, za přečtení. Není to důvod pro to, aby bylo přemýšlel na tom, zda má v ústech slovo Hospodinovo nebo ne, nebo že by se chtěla, má to jiný záměr, který ještě snad pochopíme z toho textu, co budeme číst. A chtěl bych předtím, než se do něj pustíme, tak se ještě stišit za pomoci žalmu 19. 15. verše. Můžeme se sklonit ke stišení. Když jsou ti příjemná slova mých úst, stejně jako rozjímání mého srdce, Hospodina, má skálo a můj vykupitel. Amen. To, co tam bylo v tom Eliášově příběhu, byla doba, kdy byl hlad, kdy bylo sucho, kdy docházelo jídlo a kdy se lidem nedařilo. My v tomto zatím nežijeme, možná to máme před sebou, ale určitě žijeme v době, kdy je nejistota, kdy nevíme, co bude dál. Kdy můžeme sledovat, jak lidé dávají dohromady své domy, zateplují, hledají, kde uspořit, obnovují komíny, kupují panely solární, kupují čerpadla a hledají, co a jak bude dál. Připravují se. Je to v pořádku, je to správně, je to dobře. Ale co budu dělat, když se něco zvrtne? Já přece můžu být připravený na spoustu věcí, ale najednou může být něco úplně jinak. Když přemýšlím o tom, že se něco zvrtne, tam se vybaví příběh, co se mi kdysi stal. Jsem jezdil autem a jezdil jsem cestu do práce stále stejnou a byla tam jeden kus, který se v mě neudržoval. Byly tam krásné věté koleje. Projel jsem tam předchozí den, vrátil jsem se tam a jel jsem tam a další den. Jenže najednou byla to krásná rovná cesta. Najednou se tam proti mě objevilo auto. A mě nezbývalo nic jiného, než zkusit z těch kolejí vyjet a uhnout mu, vyhnout se s ním. Tak udělám pohyb, nejel jsem rychle, možná 40, možná něco málo přes, mezi 40 a 50. Udělám ten pohyb, zahnu a najednou jenom sleduju, že letím. To auto bylo blízko. Tak jsem zavřel oči a čekal, co bude dál. A najednou jsem cítil jenom žuch. Autu jsem se vyhnul, skončil jsem v příkopě, byl tam sníh, skončil jsem na boku, vyhrabal jsem se nějak ze dveří, otočený do protisměru, vylezl jsem z auta, přemýšlel, co bude dál. Najednou mě zastavili dva chlapíci a říkali, hele, to je favorit, to můžeme zkusit otočit zpátky na kola, vypadá, že se tomu nic nestalo, že to prostě jen žuchlo do toho sněhu. Ale oni měli osoba, tak jsme ho otočili zpátky, ale vytáhnout na cestu jsme ho nemohli. Sotva jsme to dokončili, tak kolem měl nějaký nákladňák a vytáhl hlavu, že mě vytáhne. Vytáhl mě, nasedl jsem, zjistil jsem, že auto v podstatě nic není, nastartoval jsem, otočil se do správného směru a dojel do práce. Dobře to dopadlo. A najednou tam byl okamžik, kdy všechno bylo jinak. Nevím, kolik tam stálo kolem andělů, že jsme se vyhli, ale prostě toto nějak je patří k životu, ale nemuselo to dobře dopadnout. Něco se najednou zvrtlo. Byl jsem rád, že jsem dojel do práce, neřešil jsem to, jestli jsem dojel včas. A my možná tady v tuto chvíli jsme, si říkáme, jsme na bezpečném místě. Co by se tady mohlo teď zvrtnout? Co by se mohlo stát? Přišli jsme do shromáždění, poslechneme si slovo, půjdeme domů, půjdeme do běhu. A jeden můj kamarád mi teď vykládal příběh, co se jim stal ve shromáždění, že byli ve shromáždění, kazatel kázal a mluvil o záchranáře, přirovnával Ježíše k záchranáři, o tom, jak bychom chtěli, aby ten záchranář byl profesionál, byl pořádku a byl dobrý a správný. A teď se najednou stalo, že v tom shromáždění někdo skolaboval. Nějaké tetičce se udělalo špatně, prostě se mu sekl. A vykládají o záchranáři.
Možná bychom dopadli dobře, máme tady minimálně dva lékaře, respektive tři, jednu zdravotní sestru. Možná by věděli, co máme dělat. A tam najednou byl šumec. A vyzkoušeli profesionalitu záchranářů, a pokud jim tak dobře to dopadlo. Ale prostě je tam ten okamžik. Najednou se všechno to zvrtlo. Najednou to všechno, co naplánovali a jak se představovali zhromáždění, bylo jinak. Co dělám já, když se něco zvrtne? Apoštol Pavel měl podobnou zkušenost. Taky mu někdo skolaboval ve zhromáždění. Nebo neskolaboval, ale něco se tam stalo. Ale tam tehdy nešlo zavolat rychlíky a očekávat pomoc. A já bych chtěl, abychom se zastavili u toho příběhu, který vykládá apoštol Pavel. U toho, co on tam popisuje, co zažil, nebo respektive, který vykládá Lukáš o apoštolu Pavlovi ve skutcích 20. kapitole od 7. do 12. verše. Kdo máte Bibli, tak pojďme si to najít a pojďme si to přečíst. Pojďme se mu dostat skutky 27 až 12. První den v týdnu jsme se sešli k lámání chleba. Pavel s nimi rozmlouval, protože chtěl druhý den odejít a protáhl svou řeč až do půlnoci. V horní místnosti, kde jsme byli zhromážděni, bylo mnoho lám. Nějaký mladík jménem Eutychos seděl na okně. Když Pavel dlouho mluvil, zmáhal ho hluboký spánek. Přemožen spánkem spadl dolů z třetího poschodí, zdvihli ho mrtvého. Pavel se šel dolů, padl na něho, objal ho a řekl: Neznepokojujte se, neboť jeho duše, život je v něm. Pak vystoupil nahoru, lámal chléb a jedl a dlouho do rána s nimi rozmlouval a tak odešel. Chlapce přivedli živého a byli velice povzbuzeni. Toť příběh. Koukejme, je tu něco, co se zvrtlo, něco, co prostě dopadlo úplně jinak, než si představoval. A možná stojí za to si zkusit vniknout vlíc do té situace. Kde to jsme? Pavel je v situaci, kdy spěchá do Jeruzaléma, chce tam být na letnice. Má za sebou chvilku, kdy byly Velikonoce a čas se mu chvátí. Je na začátku Asie a do Jeruzaléma je to daleko. Má na to nějaké 40 dní. Ale najde si čas, aby se tu zastavil. Zastavil se v místě, kde, pokud víme, tak nezaložil zbor. S lidmi, o kterých nevíme, kdo to je. Když bychom zkusili se dívat na ty slova a hledali tam situaci, tak podle toho, co máte za překlad Bible, tak zjistíte, jak je to popsáno, ale je tam lámání chleba. A to lámání chleba neznamená nutně večeři páně. Je tam, že spolu debatovali, rozmlouvali. A to neznamená, že tam ten Pavel kázal. To znamená, že se spíš přeli, vyprávěli si o tom, jak to je. A kdybychom hledali, kde se to slovo používá, tak zjistíme, že se používá tam, kde Pavel mluví k Židům. Kde s nimi rozmlouvá, debatuje o tom, kdo to je ten Ježíš. Kde jim vysvětluje, jak poznat Ježíše jako Mesiáše. Kde jim zvěstuje evangelium. Že se něco stalo, že je to najednou jinak. A toto je to, co se tam nejspíš děje. On s nimi rozmluvá, debatuje, diskutuje, vykládají si, natahuje se to do noci. A teď je tam nějaký mladík, který sedí na okně. Na tom okně má lepší vzduch, v té místnosti ty lampy umožňují zůstat déle. Přivědomí vnímají světlo, tma a najednou prostě se ozve žuch. Rána. Někdo leží dole na zemi. Lidi k němu zbíhají, zjišťují, že je to Eutychos, jehož jméno znamená šťastný. Je tam s Pavlem, podle toho, co my bychom četli v předchozích verších, Lukáš, který již to ten doktor a který potvrzuje, že není v něm život.
není v něm duše. A najednou, co z toho bude? My víme, jak ten příběh dopadl, my jsme ho četli. Ale co by následovalo, kdyby se tady něco takového to stalo? Zmatek, pobíhání, řešení, volání. Já nevím, jak by to vypadalo. Tam na tu scénu nejspíš mezi Židy přichází apoštol Pavel a chová se úplně stejně, jako se choval ten prorok Eliáš v tom příběhu, co jsme četli. Ten Eliáš tam modlí, objímá toho chlapce. A mohli bychom najít ještě podobný příběh v druhé královské, kde prorok Eliša dělá to samé. Má tam dítě, které se narodilo na základě jeho modlitby a zaslíbení, dítě, které zemře, dítě, které mu ta žena přijde říct, že to dítě zemřelo a že on jí tím vystresoval a způsobili tím daleko víc trápení, než by to dítě neměla. A ten Eliša udělá tu věc, že přijde, obejme toho chlapce a modlí se za ně. A oba ty příběhy končí vzkříšením. Tady to také končí tím, že Pavel říká, podívejte se, je v něm život. Nebojte se. A nechá ho tam ležet, možná ho teda dají na nějaké lůžko nebo prostě nějak umístí, ale víc se jim nezabývá. Jde, vrací se zpátky. Pokračuje v té debatě, kterou s nimi měl, o tom, kdo je to Ježíš, ten Ježíš, který stál z mrtvých. Tady ukázal podle něj, že je stejný. Že má ten život, že je mu dána ta moc. Vždyť apoštol Pavel je svědkem o tom vzkříšení Ježíšovi. A chová se tady jako ten svědek. Jako ten svědek, který přináší a říká, hele, podívejte se, ten Ježíš je živý. To způsobil on. Pojďte, bavme se o tom, co to znamená. Pojďme se bavit o tom, co to má mít za důsledek pro náš život. Pojďme a jednejme s tím společně. A pak odchází, aniž by si ho zkontroloval. Prostě odejde. A my nevíme, jestli ti lidi, co tam byli, jestli uvěřili, nebo jestli mezi nimi byli nějací věřící, jak ti o tom podali svědectví. Ale víme, že jim přivedli toho Eutycha, toho šťastného chlapce, zpátky a měli z něj radost. A mě, když slyším ten příběh o tom Eutychovi, o tom klukovi, kterému bylo něco mezi 14 a 18 roky, tak si zkouším představit, co by se stalo, kdybychom my toto zažili. Že nám to někdo takový padne na zemi. Někdo, kdo má být naději a štěstí, je pojmenovaný šťastný. Hello, lucky boy. Ahoj, šťastný chlapče. A o to víc tam prostě pro mě je ten Pavel, který se stoupí, jako kdyby věděl, co má dělat. Je v něm život, je v něm duše. Přináší dobrou zprávu proti tomu, co zjistil předtím doktor. A oni uvěří tomu Pavlovi. Přináší jim Boží slovo, které je v tu chvíli nějak promění. Nevím, jestli je proměnila furt. Ale v tu chvíli se s ním setkali. Jako s tím, kdo má moc. On je ten, který s nimi jedná. On je ten, který změnil to, co se zvrklo. Nebojte se, je v něm život, je v něm duše. Zásadní otázkou je, jak se zeptává můj život. Co udělám, když prostě to najednou všechno jde jinak, než já jsem si naplánoval a představil, byť ty mé plány a představy byly dobré. Co udělám, když se stane něco,
co mi skříží ty plány. Kde budu hledat jistotu? Co převládne v mém pobíhání? Nebo aspoň já teda určitě budu nějak pobíhat, tak pokud mě to nějak tak patří. Já si myslím, že ten příběh nás neučí, že my máme dělat zázraky. Nebo možná, že máme čekat to samé. Až ten příběh nás učí, neboj se a důvěřuj Bohu, který je pánem nad životem a smrtí. Neboj se a pojď to se mnou zkusit. Nevím, kam to přijde, kam to dovede, ale prostě pojď to se mnou zkusit, protože já jsem ten pán. Mě jsi vyznal, když byl pokřtěn. Pojď to se mnou zkusit, že já s tebou počítám, že to vědím. Pojď to se mnou zkusit, že to má smysl a cenu. Nevím, kam dojdeš. Nevím, co se změní, co se kde zvětne, co prostě bude najednou jinak. Ale Bůh tě stejně jako mě zve, pojď, zkus to. Zkus být tím, kdo půjde a obejme a bude se modlit a hledat život. Protože je jeden pán, kterého tady dnes spolu vyznáváme. Tady ten příběh nás k tomu zve. Pojď, čekej, hledej. Jednej. Protože já, Ježíš, jsem ten, který vstal z mrtvých, který projevím své království ve tvém životě. Pojď, hledej mou moc Ducha Svatého, kterého jsme vzývali v písni. Pojď, následuj mě. A pojďme si to připomenout ve večeře Páně. V tom, že se postavíme před něj jako toho, který za nás zemřel a vstal z mrtvých. A v tom, který nás zve k ochutnávce nebeské hostiny, kde jednou budeme všichni s ním. Kde budeme moci žít to, že nebude smrt utrapy, ale že vše bude obnoveno tak, jak to on chtěl a jak to má pro nás připraveno od začátku. Pojďme to dnes společně aspoň trochu okusit. Předtím, když se pustíme do slavení večeře Páně, tak pojďme ještě zpívat aspoň jednu píseň. Amen.
budeme společně slavit svatou večeři Páně, tak bych chtěl připomenout několik málo věcí, že k večeři Páně jsou pozváni ti, kteří vyznali Pána Ježíše Krista jako svého Pána Spasitele, ať jsou z jakéhokoliv křesťanského společenství. A jako takový úvod nám poslouží text z Lukášova evangelia z 19. kapitoly od 1. do 10. verše, kde se píše následující. Ježíš přišel do Jericha a procházel ním. A hle, byl tam muž jménem Zacheus, hlavní výběrčí daní a veliký boháč. Toužil se podívat, kdo je Ježíš, ale kvůli davu nemohl, neboť byl malé postavy. Běžel tedy napřed a vylezl na planý fíkovník, aby ho uviděl, až tudy půjde. Když tam Ježíš dorazil, vzhlédl a řekl mu, Zaché, pojď dolů. Dnes musím zůstat u tebe doma. Rychle tedy slezl a radostně ho přijal. Všichni, kdo to viděli, si ale stěžovali. To šel na návštěvu k takovému hříšníkovi. Zacheus potom vstal a řekl pánu. Podívej se, polovinu svého majetku teď dávám chudým, pane. A kohokoliv se nespravedlivě odíral na daních, vrací mu to čtyřnásobně. Dnes přišlo do tohoto domu spasení, řekl mu na to Ježíš. I on je přece syn Abrahamu. Syn člověka totiž přišel hledat a zachránit, co bylo ztraceno. Tady v tom našem příběhu je pro přistoupení večeře Páně důležitá následující. Večeře Páně je pozvání k jedení s Ježíšem, ke společnému jídlu. Stejně jako byl pozván Zacheus, tak i tebe zve dnes Ježíš. A to Ježíš určitě věděl, že Zacheus je hříšník. Patří k těm, tomu pozvání, poznání své nehodnosti a vděčnosti za jeho pozvání. Zacheus na to přichází sám. Stejně já často dobře vím, co jsem udělal a neměl udělat. Vyznával a nevyznal. A jsem pozván vyznat to, do čeho se mi nechce. Pochybuji o tom, že při večeři Páně Zacheus s Ježíšem rozebírali, co Zacheus v životě pokazal. Spíš mu Ježíš dával zakusit a pochopit, že tak, jako s ním jedl a sedí s ním u stolu, že tak stejně blízko je mu i Bůh. Dnes přišlo do tohoto domu spasení, řekl Ježíš na tu Zacheovu reakci. I on je přece syn Abrahamu, syn člověka přišel hledat a zachránit, co bylo ztraceno. Ale chci v tom příběhu naznačeno také, že kdo chce s Ježíšem povečeřet, musí spoustnout společnost, se kterou se u jídla potká. Kdo tam byl samý celník a hříšník a jde spolu. A Zacheus možná dál zůstal celníkem v Jerichu. A snad do rána nezapomněl na to, co zažil toho předchozího večera. Snad zkoušel každý den před pánem žít podle toho, že mu bylo odpuštěno tak, aby mu nebylo před Bohem úzko. Pojďme teď takto pojíst s naším pánem. Setkat se s ním k životu a ne k odsouzení. Teď bratři a sestry v písmu přece čteme, že pán Ježíš v tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal díky, lámal jej a dával učedníkům se slovy, vezměte jesta. Toto je mé tělo, které se za vás vydává. Učiňte na mou památku. A stejně i po večeři vzal kalich. Vzdal díky, podal jim ho a řekl, pijte z něho všichni. Tento kalich je nová smlouva, svědčitěná mou krví, která se prolévá za mnohé na odpuštění hříchů.
To čiňte, kdykoliv budete jít na mou památku. A nyní tedy opuste a vystav. Vše je připraveno. Pojďme za pusy, že k nám je dobrý Pán, že my s ním dnes teď můžeme tady jíst, obnovit tím smlouvu, obnovovat tím vztah a nabírat posilu. Pojďme si přitom připomenout i to, že patříme k sobě a tím, že to budeme jíst společně najednou, že zase uděláme tu věc, že si rozdáme chléb, a bych teda prosil starší, aby přišli pomoci s vysluhováním. Nebo jsme si chléb a víno. A zkusíme nebýt jako korinčtí a počkáme na sebe navzájem. Před závěrečnou písní nám poslouží text z 1. Tesalonickým z 5. kapitoly od 21. verše. Všechno prověřujte, dobrého se držte, zla v každé podobě se varujte. Sám Bůh pokoje, kež vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo zcela bez úhony až do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Ten, který vás volá, je věrný. A on to udělá. Milost Pána Ježíše Krista se všemi vámi. Amen.